Přátelé, váhavý postup vlády při řešení energetické krize velkým zklamáním, stejně jako tristní úroveň komunikace kabinetu Petra Fialy, což uvedla asociace hotelů a restaurací, která mimo jiné uvedla příklad hotelu, jemuž vzrostly zálohy z původních 80 tisíc korun na 800 tisíc korun. A nyní tedy vládu konfrontují s desetinásobným zdražením elektřiny a stejně jako u všech ostatních odvětví s reálnou hrozbou obrovského množství krachu restaurací a hotelů, protože by vlastně museli zdražit natolik, že lidi by se jim na to stejně vyprdli. A mimochodem například v Mělozemsku za dva roky zdražili ubytování o dvojnásobek, takže to nás čeká reálně i nás. Jak hlavně upozorňuje server Kurzy.cz, tak vlastně obchodování s energiemi je nyní teďkon skoro na úrovni porušování českých zákonů ohledně lichvy. Aspoň tedy v teoriích, protože Kurzy.cz píšou. Situace na trhu s elektrickou energií v České republice je absurdní. Část elektráren vyrábí elektřinu za méně než jednu korunu za kWh. A část za cenu vyšší, ale téměř vždy za cenu pod 4 koruny za kWh. A to i když se u uhelných elektráren do ceny započte cena emisní povolenky. A jen paroplynové elektrárny za cenu o hodně vyšší, která odpovídala příběžně strojnásobku ceny plynu, což je aktuálně kolem 20 korun za, za kWh. Řešme tentokrát situaci z pohledu manažera energetické společnosti, například celopolostátního čezu. Může, musí či nesmí prodávat elektrickou energii vyrobenou v jaderné elektrárně za 0,75 a prodat za cenu 20 korun za kWh? Na jednu stranu musí plnit své povinnosti při zprávě cizího majetku. Na druhou stranu se však nesmí dopustit ani přečinu lichvy. Co je to lichva? Zákon definuje lichvu jako. Zneužívají něčí rozumové slabosti, tísně, neskušenosti, lehkomyslnosti nebo něčího rozrušení, dá sobě nebo jinému poskytnout nebo slíbit plnění, jehož hodnota je k hodnotě vzájemného plnění v hrubém nepoměru. Odběratele elektřiny jsou nyní nepochybně v tísni a jsou velmi rozrušení, protože elektřina je v dnešní době lidská spotřeba, potřeba, bez které se nedá rozumně existovat a jeví se, že jí je nebo v blízké budoucnosti bude nedostatek a dříve obvyklou cenu její dvojnásobek či dokonce trojnásobek. Pokud tedy dodavatel i za té situace elektřinu vyrobenou za jednu korunu prodá za 20 korun, bude se jednat o plní, jež je k hodnotě té 1 kWh v hrubém nepoměru? Zřejmě ano, píše Jan Hřebíček pro .cz. A je to velice zajímavá myšlenka. A dovolím se tady okomentovat ty keci vládních úředníků o volném trhu, který přiselhal, protože teď se svolává mimořádná schůze uh, předsedů nebo různých ministrů v rámci Rady EU uh, ohledně možného zastrpování cen plynu, který se používá pro výrobu elektřiny. To znamená, že ti z vás, kteří si myslí, že se to uh, sníží pro topení, tak nemají pravdu, bohužel. Jenomže... Pro, podle mě tady ty keci ohledně trhů selhal, trh selhal, nedávají smysl. To jsou lži, anebo ten člověk nemá přehled. Energie totiž v rámci Evropské unie už dávno není tržní artikl. O zdravý trh by se jednalo, kdyby Česká republika neměla nejdražší elektřinu na světě, přestože je jedním z největších evropských vývozců. To prostě trži nedává smysl. Byla by na tom o mnoho líp, byla by tu ta elektřina jedna z nejlevnějších v celé Evropské unii. To ale není. Jedná se o křivení trhu evropskou zelenou politikou. EU pokřivila trh emisními povolenky a také povinnosti nucení všech výrobců elektřiny posílat elektřinu na jednotnou burzu, a to včetně elektřiny vyrobené pro spotřebu v tom, kterém státě. se nejedná o žádný rovný trh, který se lhal. Takže pokud se znám zprávy, či ministr řeknou, pardon, o... nejedná se prostě o zdravý trh. Pokud seznam zprávy či ministr řeknou, či napíší, že trh selhává, tak by mě zajímalo, jaký trh myslej. Tady totiž žádný pravý trh neexistuje. Vždyť je unijními dotacemi placenými i z našich daní. Křivené i konkurenčním podnikatelské prostředí, kdy jedna pekára dostane 100 milionů na toastový chlaba, druhá ne. Ho jeden hotel dostane 20 milionů na opravu střechy, druhý ne. Takhle to funguje. Je to od hotelů po zemědělství, přes průmysl, je to u všeho. U zemědělství je to nejvíc znát, ten dotační podvod. Na jednotlivých zemích, kdy jedna země tu dotační politiku ještě podporuje ze svého, a tím nás dostává do velmi nevýhodné situace. No a stát platil z našich daní podporu fotovoltaice od roku 2009 a to přes 40 miliard ročně. Celkově se jedná o půl bilionu, které si nakradli solární baroni. Cena elektřiny je však nyní tak vysoká, že se na soláry momentálně nedoplácí a stát na nich vydělává. Novináři to mimochodem oslavují jako něco super supermoderního. Lidovky napsali. V současnosti je ale elektřina na burze tak drahá, že se už tyto velmi nákladné zdroje, jako jsou například soláry, začínají státu vyplácet. Tak to je pěkně trapný, opravdu trapný. To nám chcete jako říct, že jsme zdražili cenu elektřiny na 20 násobek původního stavu, aby si stát mohl obhájit placení stovek miliard e, solárním baronům a posléze říct, vidíte, už na to vyděláváme, už si to vyplácí. To je fakt dobrý, to mi hlava nebere. Evropské země doslova sedí na ohromných zásobách ropy i zemního plynu. To je taky zajímavá informace a myslím si, že většina z vás ji zná. Podle ekologických, geologických studií pardon, se jedná o zhruba 89 bilionů krychlových metrů plynu, což by stačilo na 200 let spotřeby celé Evropy. V čem je tedy problém? Jedná se o zásoby v méně přístupných horninách a dobývat by se muselo pomocí hydrofrakování. Je to velmi zjednodušeně oddělování toho artiklu, toho plynu, od horniny vysokým tlakem vody. Mimochodem, ty rezervy, které jsem tu zmínil, tak já vám je ukážu, protože je to opravdu velice zajímavé. Ty rezervy totiž vypadají takto. Aust ta Austrálie, pardon, Rakousko, Belgie a tak dále. Česká republika má pod svým povrchem zásoby na 50 let spotřeby. Neuvěřitelný. Jo. S tím, že by stačilo, aby se začalo vrtat, jelo se naplno, což už mimochodem se několikrát zkoušelo před 10-11 lety, ale neúspěšně. Evropské země tak sedí, ale nebudou asi tyhle ty velké zásoby v nejbližší době těžit. Problémy jsou následující. Dražší vrty než USA kvůli nedostatku dodavatelů, slabá síť plynovodu a strach z následků například z otřesů či z env environmentálních následků. Jak jsem říkal a zopakuji, plyn se od horniny musí oddělovat například vysokým tlakem vody, vrtat se pak musí do hloubky 2000 metrů a hlouběji. U nás vláda průzkum i že se k plynu frakováním zakázala v roce 2012, tedy krátce poté. Co zájem o možnou těžbu v Česku vyjádřili těžební firmy Quadrilla Resources a Bagras. Příslušné monatorium platí dodnes. No a jedeme dál. EU však bude dále prosazovat zelený komunismus. Bohužel. Názdory řadě nových závazků ke snižování emisí, které země oznámily na loňském klimatickém samitu COP25, globální opatření v oblasti klimatu zůstávají nedostatečná, uvedla Evropská unie v návrhu svého mandátu projednáním samitu COP27, který se uskuteční v listopadu v egyptském Šam až Šajchu. Upřímně to bude další snužka keců, protože v tom loňském, tak tam vystupovalo několik aktivistů, kteří říkali, že bude horko, bude se znásilňovat, bude bordel v ulicích. Strašili ty lidi jak malí děti a kdybych já takhle strašil migrantama, tak si už dávno sednout. Takže ten systém pracuje skvěle. Echo 24 cituje z toho dokumentu. Evropská unie vyzývá smluvní strany, aby předložili ambiciózní cíle a politiky a naléhavě vyzývá zejména velké ekonomiky, které tak dosud neučinili, aby cíle přehodnotili nebo posílili uvádí se v dokumentu. Navíc pozvání kancléře Německa do Prahy Olafa Scholze sebou přineslo německé touhy po nové čtvrté říši. Z proslovů cituji dvě hlavní věty, které Scholz řekl a které mimochodem premiér Fiala opět přešel a vůbec se nekomentoval. Neřekl nic o tom, že já nevím, že proti stráky suverenity České republiky. Cituji z proslovu Scholze. V RAG EU na úrovni ministrů je nutné jednat rychle a pragmaticky. To musí být možné i v budoucnu. Tam, kde je dnes nutné rozhodovat jednomyslně, však s každým dalším členským státem roste jasné riziko, že veto jedné jediné země zablokuje vůli všech ostatních členů. Kdo si myslí něco jiného, popírá evropskou realitu. Proto jsem navrhl, navrhl abychom v oblasti společné zahraniční politiky, ale také v jiných oblastech, například v daňové politice, postupně přešli k rozdování kvalifikovanou většinou. I když jsem si vědom toho, že to bude mít důsledky i pro Německo, jasně pro Německo, pro Německo důsledky v tom, že se změní v říši, kde jsem na to několikrát upozornil, Fiala mohl zareagovat, po druhé měl šanci odpovědět na proslov někoho, kdo nenávidí Českou republiku a chce ovládnout. Po Evropském parlamentu, kde se nevyjádřil, měl druhou příležitost na své domácí půdě a opět ji nevyužil. Petr Fial je buď teda totálně hloupej, anebo se jedná o klasický případ vlasti zrady, kdy touží po evropském superstátu a konci samostatné České republiky jako takové. Protože o ničem jiným zrušení práva VETA na úrovni jednání EU prostě není. Bohužel není. Je to konec národních států, začátek evropského superstátu pod Lím, Berlína a Bruselu. Bohužel.